Vážení kolegové, bylo povinností přivítat na dnešním setkání jako hosta doktora Miroslava Šulce z katedry fyziky na Technické univerzitě Liberec. A dnešní téma přednášky bude strukturované světlo, optické svazky s nečetnými vlastnostmi. Takže, pane doktore, máte slovo. Děkuji. Já moc děkuji za pozvání, že jsem byl pozván, abych přinesl přednášku v této místnosti, kde jsem tady i v minulém století sedával. A já vám dneska povím něco o strukturovaném světle a svazkách, které mohou být také strukturované a díky tomu mají opravdu nevšední vlastnosti. Co to je strukturované světlo, na to se můžete podívat už zítra, protože zítra v Praze je festival Signál. Ano. Máte šanci se podívat, že můžete posvítit nějakým různými barvami, různými intenzitami na různá místa. Takže tyhle ta světlo, které ozařuje teda chrám, je to svatá Ludmila, já nevím. To poznáte jako Pražáci, tak tato místa jsou ozářena strukturovaným světlem. A strukturovaný svazek může vypadat třeba takto. Je to svazek z laseru, který vypadá jakoby ohraničený, když on ohraničený není. No ale tohleto, co uvidíte zítra a v následujících dnech, jsou jenom jednou částí té rodiny široce strukturovaných svazků. To světlo totiž, když se řekne strukturované, tak to znamená, že v různých místech nebo v různých časech může mít svou strukturu. A strukturované světlo se někdy opravdu používá jenom pomocí intenzity a barvy k různých metrologiích, geodezii a tak dále, ke skenování povrchů a může přinášet při odrazu informace o tom, jak vypadá třeba relief tohoto povrchu. Tady, co je na tomto obrázku, jsou ty části nebo ty formy strukturovaného světla, které vnímá lidské oko. A oko vnímá dobře intenzitu, barvu, která je spojena s fyzikálními vlastností, frekvencí a vlnovou délkou, směr šíření, polohu a pomalé časové průběhy, které ještě to oko stihne sledovat. No ale oko vnímá jenom menší část, která už je všem známá, tak už není to tak zajímavé, i když samozřejmě ten Signál Festival zajímavý bude. Pro fyziky je důležitější to, co je očím neviditelné. A to je strukturované světlo, kde se v prostoru mění fáze, polarizace, anebo kdy jsou krátké pulzy. Vidíte, že to strukturovanému světlu byla věnována i prakticky velká část toho časopisu Optics and Photonics. A tadyhle máte alespoň takový obrázek, že existují různé formy strukturovaného světla, z nichž možná znáte tadyhleto strukturované světlo, kde jsou optické čirpy, za které profesor Muro dostal Nobelovu cenu a které se používají i v Dolních Břežanech. Ale i další věci jsou zajímavé, protože umožňují vám vytvořit nějaký svazek, laserový svazek, který může mít, jak jste tady viděli, nějaký časový profil, ale ten nás nebude dneska zajímat, protože to je samostatná kapitola, ale v různých místech může mít různou polarizaci a různou fázi. No a my si o tom teďka trošku povíme. Světlo se vždycky popisuje jako entita, která má dvě různé tváře. Buď se popisuje jako vlna, elektromagnetická vlna, anebo jako proud částic fotonů. My dneska se budeme bavit jenom o elektromagnetické teorii světla. A pomocí této elektromagnetické teorie světla jsem se dozvěděl, co to světlo je. Kdysi v minulém století jsem tady navštěvoval tuto budovu, která vypadala trošku omšele, když to řeknu. Studoval jsem tuhletu optiku, která se zdála být uzavřenou, takže mě vůbec nenadchla. Ano. A dozvěděl jsem se prakticky tyhle ty základy, které ještě v roce 2023 byly na Wikipedii.
Teďka už je ta Wikipedie aktualizovaná, ano? A ty základy všichni znáte, protože se řekne, že světlo je elektromagnetická příčná vlna, ve které elektrické a magnetické pole kvitají spolu ve fázi a zároveň elektrické a magnetické pole jsou na sebe kolmé a jsou kolmé na směr šíření vlny a samozřejmě jsou kolmé na směr energie, šíření energie a tak dále. Takže bere se v úvahu, že světlo je ryze příčné vlnění. Že aby se mohla šířit taková světelná vlna, tak samozřejmě ten matematický popis, který vychází z toho, že časově proměnné magnetické pole vyvolá elektrické pole a elektrické pole, když se mění v čase, zase vyvolává magnetické pole, tak to vede ke klasické vlnové rovnici pro šíření světla ve váku. No a když jsme ve váku, tak je tady i tento kvantitativní vztah mezi amplitudou elektrického a magnetického pole rovno C. To jsem vám nezopakoval nic, to je to, co jsem si zapamatoval z toho studia svého. A také se potom, když se člověk podívá na to světlo, tak my jsme řekli, že si budeme povídat i o té polarizaci. Tak ta polarizace většinou může být taková, že máme tady kmity Ečka a protože Bčko je k němu kolmé, tak nás v tomto okamžiku Bčko nezajímá. Ečko může kmitat obecně po nějaké elipse, tady kmitá po kružnici a může vytvářet kruhově polarizované světlo nebo lineárně polarizované nebo obecně elipticky polarizované. A většina lidí se domnívá, a celkem správně, že ve standardních laserových svazcích máme tyhle pole vždycky v tom průřezu všude stejné. Ano? Takhle vypadá lineárně polarizované světlo, tady máme aplet a můžeme se podívat, že žlutá, elektrické pole, modrá, magnetické pole jsou na sebe kolmé a postupují stejnou rychlostí dál a dál. Tak. Polarizované světlo, vy znáte, co to polarizované světlo je, protože tady vidím spoustu kolegů, ale jsem nevěděl, jaké bude zastoupení lidí v obecenstvu, tak jsem řekl, tak nejlépe je ukázat, že i takovýto monitor je polarizovaný, ano. Když si vezmu polarizovaný absorbér, který absorbuje jednu lineární polarizaci, tak můžu tady nechat zmizet pana Fresnela či Sira Stokese. Ano? Dokonce můžu udělat to, že tady ježiškote, už to vidím, že si vemu tady, tohle je krystalek slídy, tohle je skutečně krystal, a když ho sem dám, tak se nic neděje, že jo? Ale když ho dám mezi ten skřížený polarizátor, tak vidíte, že otáčím toho krystalu, otáčím zároveň rovinu lineárně polarizovaného světla vystupujícího z monitoru. No a místo, aby neprocházelo, tak tam, kde jsem to otočil, procházel. Tadyhle se mě to nepodařilo otočit, tadyhle ano. Neboli optici vědí, že tohle to tvoří něco, co připomíná půlvlnovou destičku. Tak, no ale takhle vypadá, že světlo je krásně všude stejně polarizované, ale když jsem dám tohleto, tak to jste si všichni nějakým způsobem zkoušeli, tak tady už vidíte strukturu. Ano, každý kousek tohletoho výlisku nějakým způsobem otočil světlo. A někde prochází modré, někde červené. Takže tady bylo strukturované světlo. Tak. No a já jsem si teďka neudělal nic jiného, než že jsem si vzal ten samý slide, co byl. Ano. A trochu jsem to poškrtal. Protože to světlo nemusí být E a B synchronizované, nemusí se šířit rychlostí světla ve váku, může se fázová vlna šířit fázovou rychlostí, která je větší než rychlost světla. Oscilace polí na sebe nemusí být kolmé, musí být ale kolmé na směr energie a energie se šíří pouze tehdy, když
E a B jsou na sebe, nebo E a H správně, elektrické pole a vektor, vektor H. Když jsou na sebe kolmé, tak to tady jedno z mála věcí, které tady zůstaly. No a určitě jsem tady krtnul to, že tvoří obecně příčnou vlnu takováhle vlna. Vidíte, že budova je opravená a tady ještě vypadá na fotografii lépe než dneska. A že zase další články ukazují, jak může vypadat takové strukturované světlo. A to je strukturované světlo, kde se různě mění polarizace, kde se různě mění fáze. Co se také ještě změnilo, že nemusí být Ečko vždycky v celém prostoru takhle úměrné. Bčku vektoru magnetické indukce. No a o čem budu povídat? Nejprve vám přednesu nejnovější poznatky, které se začaly rozvíjet prakticky trochu pomalu od roku 1996, ale velice se rozvinuly až v tomhletom století. K jejich rozvoji přispěli kolegové z Olomouce a kolegové z Brna. Ale my jsme pracovali samostatně na nějakých jiných vlastnostech, ale o těch bych vám pověděl právě až ke konci. Tak strukturované světlo má teda ještě tyto atributy, polarizace a fáze. Nejprve si řekneme něco o polarizaci. Nejzajímavější věcí tak v tom základu toho nového koukání se na polarizaci jsou právě možnosti tvorby vektorových svazků. Zatímco normální svazky mají všude stejný průměr, stejnou polarizaci, tak vektorové svazky jsou svazky, kde tato polarizace je závislá na poloze. Vidíte, že tu polarizaci znázorňuji pouze jednou šipkou. Bereme pořád tady ještě příčné pole E a B je na něj kolmé. Vidíte, že může vzniknout něco, co vypadá jako radiální polarizace, kde E kvitá v tomhletom směru. No ale je samozřejmě vidět, že je rozdíl mezi lineární polarizací a radiální polarizací, ale také je vidět, že tady uprostřed musí být singularita, protože tam není možné splnit všechny, aby to kmitalo všemi směry. Takovýto radiální pole není jediné, může být pole i azimutální, ale může být ještě obecnější, a to je spirální. Dokonce může být to, že místo těch šipek tam jsou elipsy. Tak tohle to byly první vektorové svazky, které byly generovány. Byly generovány nejčastěji nějakou superpozicí výstupních módů Hermitových, Gaussových z laserů, ano, ale profesor Kazaňský nyní v Glasgow přišel s geniálním nápadem vyrobit něco, čemu se říká S-plate, v Glasgow, v Southamptonu. A ta destička, která se říká S-plate, není nic jiného, nežli mnohem rafinovanější destička půlvlnová, jakou byla tadyhle, ano. Jenom v různých místech té destičky otáčí jinak. Ano, vyrábí se to tak, že femtosekundovým pulzem se blikne na určité místo citlivé látky, vyvolá se tam mechanické napětí a to mechanické napětí fotoelasticky vyvolá dvojlom. A ten dvojlom záleží potom na tom, jak jsme tam blikli a jaká tam byla polarizace. A takováhle destička potom má takovéto rozložení těch takzvaných rychlých os, vůči kterým se otáčí rovina třeba lineární polarizace z jednoho úhlu napravo do druhého úhlu nalevo. Ano, otočí se o dvojnásobek úhlu, který svírá s touhletou osou.
Takhle, když to drží takhle v ruce, tak to vypadá docela hezky. Když to máte zaplatit, tak to stojí 45 000 korun, ano. Já to seženu levně za těch 45 000 a o průměru 2 milimetry. No ale díky tomu můžete z lineárně polarizovaného světla dostat tohleto radiálně polarizované světlo. Tady je ještě rozložení těch rychlých os destičky. A tady je to kreslení jako koláč, že každý kousíček má jinou schopnost polarizace. Ale ono to není slepený z nějakých kousků. To je skutečně kontinuálně proměňující se orientace této takzvané rychlé osy. Ale co je pak zajímavější, můžete nechat na tu destičku dopadat laserové světlo, které před průchodem má tuhle polarizaci lineární, horizontální, vertikální a potom na výstupu už vystupují takovéto polarizace radiální, azimutální a vidíte, že tady jsou singularity. Pokud na to pošlete tady světlo, které je kruhové, tak vidíte, že tady jsou kroužky, které se otáčí doprava a všechny šipečky jsou ve stejné poloze. Ano? Ale výsledkem bude po průchodu takovéhle destičky světlo opačně kruhově polarizované, levotočivé, ale v různých místech bude mít různou fázi. Teď se trošku vidět, že ty šipky každá může být v jiné části té kružnice. Díky tomu různé místa mají stejnou polarizaci, ale různou fázi. Takže tadyhle S-plate může sloužit i něco jako fázová destička. Může se ale na té destičce udělat i složitější struktura. No a díky třeba složitější struktuře na výstupu můžete dostat takovéto distribuce polarizací. Za chvilku si řekneme, k čemu takováhle věc je. Vidíte, že polarizace můžou být třeba takhle rozhozeny. Tady vidíte, že jsou kousky elipticky polarizované, většinou se značí, že červeně je doprava, třeba modře doleva. Ano, takovéto rozložení polarizací. A to už jsou trošku komplikovanější. A těch polarizací, rozložení polarizací se dá udělat celá řada. No a co to znamená? Že my můžeme vytvořit svazky, které mají třeba radiální polarizaci, azimutální a další a další. Ano? A výhoda v tomto je, že každý z těchto distribucí polarizací, když se to udělá dobře, může být jedinečný v tom slova smyslu, že tu distribuci polarizace nezískáte kombinací jiných polarizací. Ano? Matematicky řekneme, že to jsou ortogonální módy. Tady třeba z naší laboratoře takovéto rozložení polarizací. Vidíte, že uprostřed je singularita. Tak. Zatím jsme byli ale pouze u dvourozměrných polarizací. E a B kmitaly v rovině příčné na směr šíření vlny. Ale i takový jednoduchá věc, se kterou se optik setkává prakticky často, dennodenně, je, že když si vemu gaussovský svazek a nějakým způsobem si ho zavostřím, tak tadyhle se potkávají elektrické a magnetické pole, které jde třeba ze zhora, ze spoda, ano, a tady, když se potkají a potkají se ve fázi, tak to vypadá následujícím způsobem. Ečka se takhle nějak jakoby sečtou, Ačka se sečtou úplně perfektně a dává to ještě nějakou transverzální vlnu. Ale když se potkají v protifázi, tadyhle, tak podívejte se, to Ečko v protifázi, to ze spoda by mělo být takhle, ve fázi, takhle v protifázi. A když se setkají, tak tady vytvoří podélnou vlnu, podélnou polarizaci. Tadyhle ta podélná polarizace v tomto svazku vzniká jenom tady v nějakém uzavřeném prostoru a dál se nešíří, tak ono to zase ty fyziky tak moc pak už nezajímá. Ano? I když k něčemu se to použít samozřejmě dá. Ale ví se, že existuje podélná složka polarizace a když už to někdo ví, tak řekne,
že je to stejně jenom prostorově ohraničené. Tak. To jsme si řekli o vlastnosti polarizace, která právě umožňuje měnit strukturu a udělat složitější strukturu nějakých laserových svazků. Další veličinou, která je důležitá, je fáze. Fáze umožňuje vytvářet vírové svazky. Když se podíváte tady na ten obrázek, tak tohleto, co vypadá jako gramofonové desky, jsou rovinné vlnoplochy, jde jedna za druhou. A tady pak to vytvoří rozložení intenzity gaussovského svazku. No a tadyhle je v této rovině všude stejná fáze, protože je stejná barva. No ale když takovouto rovinnou vlnoplochu jako modelovou vlnoplochu nechám projít destičkou, která má proměnnou tloušťku, ano, tak jde to samozřejmě ze vzduchu, tak tadyhle to projde dřív a tyhle ty projdou díl. Že jo? A když to zpoždění mezi touhletou částí a touhle je rovno právě lambda, tak ta část se s touhletou potká, ale už to nevytvoří rovinnou vlnoplochu, ale udělá to vlnoplochu, která je taková šroubovicová. Máte tady jakoby schody. Ano? A ty schody samozřejmě můžou být pravotočivé a levotočivé. Uprostřed i klasického schodiště takhle dělaného, buď máte sloup, anebo tam máte naopak otvor, je tam zase singularita. No ale když tohleto uděláte dvakrát tlustší, tak dostanete na tomhletom jednom otočení dvakrát větší změnu fáze, což se projeví tady těma barvama, a tadyhle mám šroubovici, která je více zakroucená. Ano? Tomu počtu těch opakování fází se říká topologický náboj a může být pravotočivý a levotočivý, tak se tomu nechává číslo plus a minus. Když potom takovýto svazek necháte protnout rovinnou vlnoplochou, která prakticky něco říká jakoby o vrstevnicích, tak najednou už nedostanete to, co dostáváte klasicky při interferenci, nějaké interferenční třeba proužky, ale někde se to může protnout takhle dvakrát a dáte něco, co v interferenci skoro nemá smysl, že jo? Vidličkovou strukturu. Je to, jako kdybyste měli mapu a na ní měli vrstevnici a ta vrstevnice se vám rozložila na dvě vrstevnice. To jste nikdy neviděli ani na sovětských mapách. Ano? Tak. No ale samozřejmě, že je možné udělat kombinaci těchto vírových svazků a svazků s tou docela komplikovanou polarizační distribucí, který se říká Poincarého svazky, takže můžete mít tady nějaké schody a na těch schodech ještě můžete mít různě rozmístěné polarizace. Tadyhle ty obrázky vám ukazují akorát, že na to je možné použít spoustu metod a že ty metody potom byly publikovány v kvalitních časopisech, protože o to je zájem. Proč je o to zájem, si řekneme za chviličku. Tak. V roce 1996 se přišlo na to, že by se mohly vytvořit takzvané Besselovy svazky. Besselovy svazky jsou svazky, které nemají průměr klasicky daný gaussovským svazkem, ale mají ho popsaný pomocí Besselovy funkce. Jim Durin na to přišel tehdy, když nechal pomocí čočky zobrazovat prosvícenou štěrbinu ve tvaru mezikruží, ano, ale postupně se objevily jednodušší metody a zajímavější a tak dále. A nejčastější metoda, která se používá, je metoda, která používá axikon. Axikon je sice obecnější pojem pro vůbec konstrukci Besselových svazků, ale nejčastěji se slovo axikon používá pro tento optický element, který vypadá jako čočka ve tvaru kužele. Ano. A když se podíváte na takovýhle kužel, tak tadyhle dopadá rovinná vlnoplocha a já budu povídat teďka jenom v tomhletom 2D, tak ze zhora i ze spoda se to lomí ke kolmici, pořád tady mám rovinné vlnoplochy a ty se mě tady protínají. A uprostřed se protínají ve fázi, v dalších tadyhle vzdálenostech se také protínají ve fázi a jsou místa, kde se protínají v protifázi. Na průřezu tadyhle
vypadá rozložení intenzit potom takovýmhle způsobem a může být popsáno právě bezslovou funkcí nultého řádu. Na tom podélném průřezu vypadá takto a vidíte, že ten bezslový svazek někde tadyhle skončí. Ano? Takže většina optiků řekne, že to je interferenční pole a že to není jakoby pravý svazek, což je pravda, ale ono to nějaké vlastnosti toho svazku má. Fantastické je, že právě průměr této střední části může být už menší než vlnová délka. Vy víte, že z klasické optiky bych neměl udělat zaostřením menší kroužek nežli lambda. No a tato wavelength structure je tady nějakým způsobem oddělená světlé, tmavé a v těch tmavých místech jsou části, které má podélný směr elektrického pole. Ale zase tady je to taky jenom pouze lokální, ano. I to, co jsem vám tady řeknul, byla krátká rekonstrukce toho, co už se právě asi těch 20 let zná a 20 let se využívá a tady je jenom ukázáno, že opravdu je strašné množství nějakých aplikací. Koho to bude zajímat, tady máte odkazy a samozřejmě na to se takhle můžete podívat, ale já bych tady zmínil jenom jeden nebo dva odkazy, protože ty jsou takové důležité a všechno spojí, co jsem tady předešle ukázal. Určitě bude jednou potřeba komunikace s družicemi. Ano, dokonce jsou i takové plány, že aby všechny ty uživatelé Instagramu mohli dát někam fotky. Ano, že se nebudou fyzicky ukládat na nějaká úložiště, kde se zapisují do materiálu. Ano, ale že se pošlou do vesmíru a v tom vesmíru mezi třeba trojicí družic budou kroudit světelné svazky a tam v nich budou tyhle ty obrázky zakódovány, ano? Ale dobře, tak tohleto je ještě budoucnost, ano, i když těch fotek na Instagramu přibývá strašnou rychlost. Ale v každém případě je určitě užitečná vlastnost vzít signál, poslat do přes družici zase do druhého kouta světa. Ano, a nevyužívat tomu radiové vlny, protože jejich frekvence je relativně malá a když bychom použili vysoké frekvence, tak můžeme dostat do svazku o několik řádů, asi možná o 12 řádů více informací, což je fantastický. Jenomže to má nějaký háčky. A ty háčky že já to potřebuji do toho světla zakódovat. A jedním ze způsobů, jak to zakódovat, je zakódovat tam tyhle ty topologické náboje. Tohle to nejsou zvířátka, to jsou právě ty šroubovice. Ano. A jeden topologický náboj nemůže být, ten zelený, nemůže být udělaný z žádné kombinace z těch jiných. Tím pádem jsou to nezávislé kanály a já na jednou svazku můžu mít většinou až plus minus 50 topologických nábojů. Ano? A jsou metody celkem nesložité, jak zase, když to zakódujete a pošlete v jednom optickém svazku, tak jak to rozkódovat. Ano? A separovat, aby každý kanál šel na zvláštní detektor. No tak to je fajn. 100krát zvýšíme rychlost, to už je hodně zajímavé, no ale jsou tady ještě další problémy. Jestli by se nedalo těch signálů tam dát ještě víc, samozřejmě, a potom, jak je dostat na družici. Ve vesmíru to je fajn, tam máme skoro vákuum, tam ty svazky svítí tím směrem, kam jsme je vyslali. Ale když vysíláme svazky ze Země, tak musí projít turbulentní atmosférou. A to z nich udělá asi toto. Tady máte jeden svazek, který má nějakou distribuci polarizací v prostoru, a když projde turbulentní atmosférou, tak vypadá takhle. Ano, on vypadá ještě hůř, ale umělá inteligence mě to poškodila pouze málo, ano? Atmosféra by to zničila ještě víc. Ale co zůstane zachované, je
nějaká taková ta struktura, ty polarizace, vidíte, že tady byl takovýhle kříž a ten kříž tady tak trochu tušíte, že zůstal zachován. Ano? Takže ta polarizace zůstává zachována a díky tomu tyhle ty svazky mohou být detekovány, i když jsou dosti poškozený. Takže tady vidíte význam jak právě těch vektorových svazků, spíš na to zachování, tak i těch mírových svazků na zvýšení kapacity. Jedna z takových hodně zajímavých aplikací právě těchto svazků Besselovských, o kterých jsem mluvil před chvíli, přinesla fyzikovi, a bohužel neznám jeho jméno, v roce 2014 cenu za chemii. S chemií neměl nic společného, ale pro chemiky vyvinul optickou mikroskopii, která využívá právě to, že může Besselovský svazek být fokusován na daleko menší vlnovou délku. Na daleko menší průřez, než je vlnová délka. Ano? Jeden z takových těch jsou teďka možné dvě různé konfigurace. Jedna je taková, že tady mám nějaký optický svazek, Besselovský, který může osvětlovat třeba tadyhle v buňce nějaké luminescenční markery a vy potřebujete vědět přesně, kde ten marker je. A abyste to věděli, tak raději musíte co nejpřesněji zamířit. Že jo? A vy Besselovským svazem máte malý průměr, no ale bohužel část světla se vám tadyhle rozptýlí a ono vám to začne svítit. Oni se chytí ty markery, které jsou blízko, začnou svítit taky. Ano? Tak ten Besselovský svazek se uzavře do takovéhle dutého zhášecího svazku, ano, a ten zase je nastaven tak, aby rezonančně tuhletu luminescenci potlačil, ano, aby depopuloval tyto excitované stavy. Vidíte, že to je skenovací mikroskopie, ale ta mikroskopie je tak důležitá, že opravdu za to byla udělena Nobelova cena. Jinak místo těch strukturovaných svazků vy můžete udělat strukturované čáry takhle, nebo a když takovou strukturovanou čáru, to není čára, to je pole strukturovaných čár, přiložíte na nějaký vzorek, který vy neznáte, tak pozorujete něco, co optici dobře znají, že jo? To jsou moiré jevy. On to skutečně moiré není, ale ta matematika je naprosto stejná. Ano? A pro různé natočení najednou dostáváte takovéto černé struktury, které jsou už mnohem větší, než je vlnová délka světla, takže jsou normálně optickým mikroskopem pozorovatelné. Už tam na ně není difrakční limita, vidíte, je to potřeba udělat ve více natočeních, ale dá se to zvládnout. No a ty mikroskopy přinášejí fantastické výsledky a jsou to přístroje, které mají cenu 40 milionů. Ano, ale zase opravdu pro ty biology, chemiky, lékaře fantastická věc. I my jsme se tímhletím trochu zabývali a tady to, co vidíte, je soustava čár na nějakém čipu, ale není to hnedka za naším laserovým zařízením, ale je to asi ve vzdálenosti 10 metrů a když to takhle krásně zvětšíte, tak tady je čára jako čára. Opravdu fantastické, nerozbíhavé. Možná ještě se k tomu vrátím. Tak. Já teď něco řeknu o našem výzkumu a jaká byla motivace. My jsme se začali zabývat tím typem čár v CERN. CERN je Evropská organizace pro jaderný výzkum a tady se plánuje vybudování nového vysokoenergetického urychlovače. Nejspíš to bude ten urychlovač, který má 100 km obvod proti klasickému LHC 27 km. Je to velká akce. No a tam bude spousta magnetů a dalších elementů, které je potřeba nějakým způsobem srovnat, aby byly připraveny na to, aby tam mohly proudit částice. Když už tam ty částice proudí, tak fyzici si to umí zarovnat, aby třeba bylo co nejvíc srážek nebo takovýmhle způsobem, ale když tam ještě neproudí, tak se musí udělat přednastavení. Ano, a to přednastavení se musí udělat strašně přesně, s přesností 10 až 100 mikrometrů na 200 metrech délky. Tam mají takovýhle požadavek. No a
Vy si řeknete, že to fyzici už museli dělat tadyhle. Ano, ale ty fyzici používají stejnou metodu, jako používají zahradníci, malíři, natažený drátek. Ano, podle nataženého drátku. Vy se teďka možná usmějete, protože se to používá opravdu od 50. let, ale když jsem to viděl, zatím je taková věda, že se tomu opravdu věnuje katedra třeba na ETH v Curychu, která má desítky lidí. Tak. No a člověk si řekne, no tak proč to rovnat podle drátu, když máme světlo a světlo z laseru je taky rovný, ne? Jenomže světlo se nešíří jak po přímce, že jo, ale světlo z laseru má takzvaný gaussovský profil a to znamená, že ono se rozebíhá. Vy ho můžete zafokusovat třeba tadyhle takhle po 100 metrech, ale ono se vám po těch 100 metrech zase začne rozebíhat. Ano? A čím je menší takovéto světlo má průřez na začátku, to je tadyhle ten V0, tím je větší úhel, pod kterým se to rozebíhá. Tomuhle tomu se říká nějaká rovnice, která určuje divergenci. No a ještě když do tohoto vložíte nějaký snímač polohy, tak to ovlivní přímost paprsku a může to docela zkomplikovat měření. Pro to naše měření na těch 200 metrech bychom tady museli začít s průměrem přes 12 mm. Ano, tadyhle bychom dostali díky symetrii taky 12 mm, uprostřed to trošku míň, ale je to trochu tlustý ten optický drátek, že ten optický svazek, na to, abyste vůči němu určovali polohu. No, tak jsme si řekli, tak zkusíme něco, co je mnohem slabší, že? To je tenhle ten Besselovský svazek, ale ten je zase krátký, ten mě těch 200 metrů nezasvítí, ten svítí tak maximálně 20 metrů. Na ty krátké vzdálenosti to už někdo používal a tak jsme začali přemýšlet, jaká je fyzika zatím a jak by se to dalo napravit, aby jsme dostali opravdu dlouhý svazek a podařilo se nám potom dostat i svazek, který jde do nekonečna. Když si vezmete tadyhle pro ten Besselův svazek, tak zatím bylo něco jako kuželová vlnoplocha. Všechny paprsky v tom svazku, nebo vlny tadyhle také šly pod zájemným úhlem mezi tou levou a pravou stranou. Ano, a díky tomu se protínali někde tadyhle. A jestli člověk řekne, dobře, tak já bych nechal tyhle jít pod nějakým menším úhelem a čím to bude menší úhel, tím se to bude protínat dál. Takže budu pomalu měnit vrcholový úhel a zkusím, jestli se to bude někde protínat dál. Tak když si tady uděláte začátek, profil vlnoplochy při sférické aberaci, tak najednou dostanete takovýhle svazek, který optici znají už z 19. století. Máte tady pík a tady Airyho svazek a ještě, Airyho prstenec tmavý a tady zase další svazek. Je to věc, které se optici snaží vyvarovat. Ano? No a co jsme si řekli, a když tomu ale přidáme další vadu, a teďka kolega Miller mě řekne, defokus je rozostření, je to tak, používá se, tak můžu dostat takovouhle kombinaci a podívejte se, při určitých kombinacích dostanu svazek, který vypadá takhle. Není to ten Besselovský svazek, ale je mu trochu podobný, ale uprostřed je strašně ouský. Ano. My jsme to konstruovali tím, že jsme si vzali laser, kuličku s velkým indexem lomu, tady jsme si vzali čočku a díky hlavně dominantní vadě sférické tyhle ty čočky nějakému rozostření, kdy nemáme ohnisko jedné čočky stejně jako v místě ohniska druhé čočky, ano, jsme dostali takovýto tvar vlnoplochy, kde tady máte takovýhle řez a díky tomu ty místa z určité části vlnoplochy se protínají daleko a tyhle ty takhle se protínají blízko. No, a vytvoří to vlnoplochu. No a zatímco tohle jsou nějaké simulace ze Zemaxu, tak tady už máte reálnou fotografii takovéhoto
svazku. Tenhle svazek si můžu i takhle vytvořit. Vidíte ho tady, ano, vidíte jasný střed. To, co nevidíte, jsou soustředné kružnice kolem něj, ale ano, já to zkusím. Tak, ale teďka jsem si zakryl zelený. No teda, ano. A eh, tenhle ten svazek má tu výhodu, že má tadyhle takovýhle strašně malý střed. Ten střed sám o sobě se rozebíhá o hodně méně, než je ten Gaussův svazek. Dokonce tak málo, že můžu říct, že se 1000krát méně. A my se dostáváme v tyhle ty části, ta difrakční limitu 1000krát. Ano, což je samozřejmě nádherné. Je tady takováhle věc, já tady zakryju, není to optický hřeben, je to hřeben od firmy SQS Nová Paka, výrobce vláknové optiky. A podívejte se, já když jsem dal překážku, tak dokonce ten paprsek můžu zakryt i z velké části, ale střed tam zůstává. Ano, dokonce já se tady podívám, což vy neuvidíte, ale po konci to můžete vidět, že uvidíte, že tady si promítám střed, ale ten střed mě přesto nedal tamhle. Ano. Je to dáno tím, že ten svazek, musíme se na něj koukat komplexně. Ten svazek není jenom tohle, je to i tohle. A dokonce ten svazek je i tady. Když si sem dáte čočku, tak ho tady uvidíte. Ano. Ten svazek já musím brát jako opravdu v celém prostoru. Dá se takováto vlnoplocha udělat destičkou, která má různou tloušťku. Ano. A tady ta tloušťka, vy vidíte, jak asi ta destička vypadá. Tady je to tlustší, tady je to menší. A tadyhle vidíte profil té tloušťce a vidíte, že hloubka takovéhohle údolí je tady asi 15 mikrometrů. Co to znamená, že tady mám jakoby fázové zpoždění mezi jednotlivými částmi, potom procházející rovinné vlnoplochy, která se potom změní na tu naši vlnoplochu požadovanou asi 30 lambda. Ano? A díky tomu bychom se dostali k nějakým jakoby novým možnostem, jak to konstruovat, protože klasické optici, ty se snaží nemít tam žádnou chybu. Ano? Skoro pod lambda. Lidi, kteří pracují s těmi vektorovými svazky a vírovými svazky, tak dost často používají něco, co vidíte, nebo víte, že je tadyhle v tom dataprojektoru prostorový modulátor založený na kapalných krystalech, který v různých místech při osvětlení může udělat taky fázové posunutí, ale on to fázové posunutí udělá 4π nebo 6π, neboli 3 vlnové dílky. Ano. A 3 vlnové dílky je málo na to, aby vzniknula ta naše struktura. Samozřejmě ta struktura je možná vytvořit i také po odrazu na zrcadle, které má určitý profil. Když se podívám potom na srovnání našeho svazku a tohoto gaussovského, tak člověk si řekne, wow, to je super, to učím mnohem přesněji, nežli střed tohoto gaussovského. Od Besselova svazku se to liší tím okrajovým kruhem, ale ta intenzita jde a dál, ale už je to bohužel je to prostě slabší a slabší. Tak, my jsme si udělali samozřejmě experimenty a udělali jsme si i nějakou simulaci. A tady máte simulaci, která má divné měřítko. Tady je 150 metrů a tady je jenom 50 mm. Ale vidíte, že ten svazek jde prakticky rovně. Ano? A z experimentu po 3 metrech ten střed byl 10 mikrometrů, ale po 150 metrech to bylo 1,5 mm. Neboli ta divergence 10 na minus 5
radiánu, neboli právě proto jsme o ty 3 řády s menší divergencí. Ale zase musíme si říct, zákony platí, protože ta divergence není divergence celého svazku, ale právě lokálně toho středu svazku. Ale přesto už je to docela zajímavé, zvláště když vidíte, že se s tím dá, že ten paprsek na rozdíl toho, svazek od toho klasického Besselova jen tak nekončí. A tady ho vidíte po téměř 1 kilometru promítaný na nějaké stínítko, kde je tady dokonce i šupléra posuvka. Ano? Takže ten svazek se skoro nemění. No a otázka teda byla, čím to je, že ten svazek může mít takovéhle vlastnosti. A co má společnosti ten Besselovský svazek s tím naším? A co má společného je to, že vlnoplocha, která vznikne za nějakým generátorem, třeba axikonem, se šíří tak, že ona sama prostupuje sama sebe. Ano, a když sama prostupuje sebe, tak ta vlnoplocha, která na začátku byla ta klasická vlnoplocha, o které jsem se učil v minulém století teda, tak vytvoří jakoby novou vlnoplochu, ale v té vlnoploše může být polarizace různá. Různá, co se týká orientace i co se týká třeba velikosti intenzity elektrického pole. Když se podíváme na modelový případ zase toho axikonu, tak když se potkají horní a dolní část té vlny uprostřed, tak se potkají ve fázi Bčka se krásně sečtou a Ečka se sečtou takovýmhle způsobem. Ano? Je to jednoduché sčítání vektoru, ale tady je lokální, ale ono to musí platit pro celý prostor. A tady v tomto případě to docela dobře platí pro celý prostor, aby se to mohlo šířit dál. Když se dostanu o kousek dál, ano, na této vlnoploše, tak tam se potkávají v protifázi. Ano? A když se potkají v protifázi, tak tam vytvoří podélnou polarizaci. A když se potkají někde na těch místech mezi tím, tak tady skládám dvoje nekolinární kmity stejné frekvence, ale jejich vzájemný fázový rozdíl záleží na poloze. A protože záleží na ty poloze, tak může takovýhle kmit probíhat po nějaké elipse, která odpovídá té poloze. Některá ta elipsa tady už připomíná skoro kružnici, ale některá zase se redukuje pouze na úsečku v příčném směru, ale tadyhle se elipsa redukuje na úsečku v podélném směru. No a z toho vyplývá, že může existovat nějaké takové pole, které má podélnou polarizaci a které se dokonce může šířit hodně daleko. Řešení takového pole je dosti složité a není ho možné udělat jednoduše, ale jestliže jsme si spočítali jednoduché pole za axikonem, tak to není simulace té animace analyticky nalezeného řešení vlnové rovnice za axikonem nekonečné velikosti, tak tadyhle máme vždycky nějaké místečko s nějakou šipkou elektrického pole E, Bčko je jenom barva dovnitř ven, ano, a tadyhle ta šipka bude kmitat takhle nahoru dolů, tadyhle šipka bude kmitat takhle, tadyhle bude šipka takhle se to rotovat po nějaké elipse. Ano? A když já teďka spustím tyhle rotace takhle najednou, tak najednou vidím, že se mě tady šíří, no a už se šíří takováhle vlna, že jo. No a teďka člověk by si řekl, dobrý, vidím tam něco, co připomíná vlnoplochy a tak dále, vidím tady podélnou polarizaci, vidím tady něco, že tadyhle uprostřed, což odpovídá tomu nultému středu, mám nějakou polarizaci, ale tadyhle je další světlý kroužek, ano, a tady vidíte, že ten světlý kroužek je
obdobně tady hodně to připomíná tuhletu polarizaci transverzální, ale v protifázi. Ano, takže sudé a liché kroužky kmitají elektrické pole v protifázi a jsou odděleny tmavými proužky, kde to máme trošku komplikovanější, protože je tam podélná polarizace. No ono to vypadalo překvapivě, ale ono to tak překvapivé není. Když se vezmu z MIT kurzu na Aldebaranu tuhletu simulaci, tak podívejte se, po kmitech dipolu tady vznikají elektrické siločáry, které jsou uzavřené a takhle se odtrhávají, ano. My máme taky uzavřené siločáry, ale ty siločáry leží v rovině dané směrem šíření a nějakou jednou rovinu z toho svazku. Takže dá se to dokázat tím, že takovýhle svazek interferenčně protnete rovinou vlnoplochou, no a protože sudí a lichý jsou v protifázi, tak ta vlnoplocha sudí protíná, tam, co je protíná ve fázi, tak se to pozitivně skládá, v protifázi negativně, ano. A když se potom člověk podívá na takový snímek, tak tadyhle vidí ty vidličkové struktury, protože to tam existuje a takže ta interference potvrdí takovéto rozložení elektrických polí, když to pole podélné si změřit nemůžeme. No dobře, to vypadá krásně a teďka si představte, že máme a to je teďka vidět trošku hůř, že máme takovouhle krásnou červenou strukturu, ano, a já si ji teďka takhle promítnu. A ono se dá uprostřed, a to tadyhle moc neuvidíte, protože to je strašně malý, udělat najednou takovýhle černý kolečko. To je reálná fotografie, to není žádná simulace. Jak tohle docílíme? No, docílíme to, že tadyhle ty svazky, které šly třeba tadyhle nahoře a dole, ano, se potkávaly svazky, které už měly automaticky elektrické pole v protifázi. Ano, a to vidíte, že splňují tyhle ty svazky vektorové, třeba radiální, tady je fáze nahoru, tady je fáze dolů. Takže uprostřed se musí potkat automaticky v protifázi, tady to plyne to samé, ale stejně tak, pokud to osvětlím svazky s lichým topologickým nábojem, tak ty jsou také posunutý právě o lambda půl. Ano, a najednou můžete získat takovýto svazek. Ano, uprostřed je černá tečka, ale na rozdíl od těch černých teček, kde jsou singularity, a v těch svazcích to vidíte okem, ta singularita třeba má velikost milimetru, ano, tak tohleto je opravdu malá singularita a ten milimetr průměr to získá až na 200 metrech vzdálenosti. Ano, takže to musíte sledovat opravdu kamerou. No, takže vidíte, že můžete mít ještě přesnější určování třeba polohy toho středu, protože tohleto se dá trošku aproximovat bezsilovou funkcí zase prvního řádu. Průběh té polarizace potom vypadá následujícím způsobem a není to zase tak už nějak překvapivé. Z teoretického rozboru vyplývá, že elektrické a tím pádem magnetické pole může kmitat po elipsách, ale ty elipsy nejsou obecně v křížné rovině, ale jsou obecně orientovány v prostoru. A tadyhle vidíte průměty do roviny kolmé, ty transverzální, to vypadá jako kruhová polarizace, ale tadyhle jsou obecné elipsy do těch rovin druhých. Ano. A jak ta elipsa bude vypadat, záleží na tom, jak ty kmity v jednom směru xovém, y, z jsou vůči sobě fázově posunuty. Takže najednou je potřeba úplně jiný popis. Dá se i udělat takováhle věc, že třeba v tom hollow beamu může být elektrické pole podélné, nebo jenom magnetické pole podélné. Ano. Nebo kombinace podélné elektrické a magnetické pole, můžu si zvolit, jaký chci poměr. A dokonce se dá správným osvětlením
nastavit, že to Ečko a Bčko v podélné složce nekmitá ve fázi. Můžu si nastavit ten fázový rozdíl. Neboli je to teda pomocí samozřejmě už simulací, ale ty simulace jsou takové, že tomu už věříme, protože to je v souladu s ostatními experimenty. Dokonce, když posvítím tady na nějaký optický prvek, rozumě kruhovou polarizací, tak tady Ečko, velikost toho Ečka ve směru podélném je znázorněna barvou, ano, nám vytvoří takovouhle Archimedovou spirálu, která rotuje s frekvencí světla. Ano? Třeba to k něčemu bude, protože do toho, že takováhle spirála vám něco může přinést do středu nebo odníst ze středu. Třeba. Tak, aby to nebylo tak jednoduché, že jo? Proč se ten popis neudělal? No, protože to potřebujete popsat takovou rovnici v nějakých rozumných souřadnicích. A všichni popisují, nebo drtivá většina lidí popisuje to řešení Helmholtzovy rovnice jako řešení skalární rovnice. Ano? Ale aby jsme se k tomu dostali, musíme brát v úvahu vektory a musíme se dostat do nějaké soustavy. A když se dostaneme do soustavy válcové, tak jenom vidíte, že to vypadá úplně strašně. Ano? A nikdo to nevyřeší. Dokonce, jak máme ty samé propagující se svazky, tak ty by se měly počítat v takovéhle toroidální soustavě, o které jsem se dozvěděl až v pozdějším věku. Ano, která se používá třeba v robotice a v ústavu fyziky plazmatu, teda také na výpočty plazmatu. No ale matematici mě řekli, že to nejde analyticky řešit, tak jsme udělali, respektive můj doktorant udělal řešení přibližné a vidíte, že to bylo v článku, který má 32 stran v Optics Express, ano. Takže není to opravdu tak jednoduché to popsat, i když takové ty základy, aspoň kolem středu, se dají aproximovat pomocí Besselových rovnic. Ten svazek vypadá jako ideální, ale zase tak úplně ideální není, protože to světlo se nešíří tím středem, ale šíří se takhle a tím pádem my ztrácíme spoustu energie. Ano, když se na to podívám, tak mě zajímá tenhle střed a tohle to je většinou balast, i když třeba pro alignment mě to pomůže. Ale už se nám podařilo ten svazek upravit na takovýhle, aby jsme do toho středu dostali asi 20krát víc na úkor tadyhle toho. To znamená, že tam není fyzikální problém, že je to technický problém, jak to udělat. Tak, my tenhle SLB používáme pro zarovnávání třeba částí urychlovačů v CERNu. A vidíte, že poslední rok byly podány 2 dizertační práce mých studentů a 1 dizertační práce už byla jiného studenta, Pitolda, nevím, už byla obhájena, ne? Takže ono najednou zatím je potom spousta práce a někdy ta práce přinese velký úspěch, protože se nám podařilo tohleto, kromě CERNu, kde to úplně akceptovali, přenést i na KEC v Japonsku a tyhle ty lidi měli opravdu ohromnou radost, že to funguje. Opravdu japonská nelíčená radost. V CERNu ještě používají, už najednou to začali používat na další aplikace. Například potřebujete někam posvítit elektronovým svazkem, který není vidět, je strašně úzký. A když to nahradíte klasickým laserovým svazkem, tak je široký. Když to nahradíte naším, tak to můžete si posvítit třeba pro medicínské účely tam, kam potřebujete zamířit ten elektronový svazek. Vy můžete udělat i další svazek tak, že v těch obrázcích některých, které byly ve 2D, nahradíte ty kulové čočky válcovými čočkami, ano. A to znamená, že v jednom směru se to chová jako ten náš strukturovaný svazek a v druhém jako klasický gaussovský svazek. Ano? Takže můžete dostat takovéhle čárky, v tomto směru se to chová jako strukturovaný svazek, neboli překročíte difrakční limitu
A v tomhle se to chová jako klasický gaussovský. Pro alignment se používají třeba i tyhle svazky, kde se dá určit právě poloha takovýchto krabiček, které jsou přesně spojeny třeba s magnetem, tak poloha vůči svazku. Je to trošku. No a když jsme v CERNu, tak člověk si řekne, proč neskusit na urychlování, že jo? Je tady Lawson-Woodwardova věta, která řekne, to nejde. Jo, tak se řekne, tak 1000krát překonáme difrakční limitu, to by bylo, aby se nám to nepovedlo. Že? Ta věta vychází z toho, že světlo je příčné. Ano, ale když máme podélnou složku a ještě k tomu si s tím můžeme poměrně hrát, tak s tím opravdu můžeme už něco dělat. A výpočty ukázaly, že by to mělo fungovat, no ale protože ty experimenty už jsou trochu dražší a lidi, kteří experimentují s urychlováním elektronů, jsou zvyklí na Wakefield experimenty, kde se světlem ionizuje plazma, které vytvoří ohromný gradient elektrického pole a teprve to urychlí ty náboje, takže není to možné ve váku v těch experimentech, tak zatím spolupracujeme s nimi, aby jsme jim tam dodali tu energii a pak je přemluvíme, že to zkusíme už konečně ve váku. Ano, spolupracujeme v CERNu s EWAKE a tady s Eli Dolní Břežany. No a dá se vytvořit i dvoubarevný svazek. Proč je dvoubarevný svazek zajímavý? No, protože dvoubarevný svazek jednak třeba na tu mikroskopii je zajímavý, ale ten dvoubarevný svazek vám připomíná něco svazek jako barevný. Že jo? Když máte femtosekundový puls, tak tam máte, už to není monochromatický svazek, ale přesto to je schopný vytvořit strukturovaný svazek. A tady máte obrázek, skutečnou fotku SLB, který je generováno slunečním světlem, protože není potřeba moc velká koherentní délka na to, aby se vzniknul ten SLB svazek. Můžete to použít i na to, že tadyhle před ten svazek dáte krystal z monokrystalu Turnov neboli skrituru, ano, a v něm je nějaká nehomogenita indexu lomu a díky tomu, že ty změny indexu lomu změní fáze v různých částech krystalu různě, tak najednou na tom stínítku zatím nevidíte ty soustředné kružnice, ale vidíte tam něco takového. Pokud tam dáte čočku, kterou nějakým způsobem špatně zorientujete, tak také nevidíte krásný svazek, ale najednou ten střed se vám takhle rozbije a ten střed se vám rozbije charakteristickým způsobem. Ano, a ten způsob se dá rozložit a třeba takovýhle obrázek může říct, že tady vznikla vada popsaná Cernickeho polynomy a tady už máte doktorant Martin Dušek to takhle spočítal a zjistil, že může takhle měřit i vlnoplochu. Může to nahradit Schack-Hartmannův senzor pro detekci vlnoplochy. No ale těch možností je celá řada, ano, a protože tohleto vzniklo v CERNu a za spolupráci s CERNem, tak alespoň jednu z těch aplikací můžeme ukázat. Ten náš svazek má tu výhodu, že nemá fokální bod, ale fokální úsečku. Ano. A díky tomu, že máme fokální úsečku, je jedno, jestli svítím na něco, kam chci něco vypálit, tady. Ano. Takže já jsem schopen svítit na různé povrchy, aniž bych zavostřoval. Takže já mám povinnost orientovat pouze ve 2D směr, kam svítím, ano, ale nemusím se přibližovat a zavostřovat. No a teďka to gravírování, rychlost gravírování na nerovné povrchy zvětšilo asi 100krát, ano. A ten startup teda už má velkou firmu a už jede. Samozřejmě, že jsou ještě další startupy. Naposledy jsem konzultoval startup dneska ve 2 hodiny, bál jsem se, abych to stihl přes Zoom. Tak. Vidíte, že optika strukturovaných svazků přináší nejen nové fyzikální otázky a nové jevy, ale možnosti nových aplikací, ale je i krásná, když totiž posvítíte přes nějaký třeba axikon ještě, který není centrován, tak můžete dostat i takovéhle krásné obrázky. Máme tým, který pracuje na těchto 3 pracovištích, hlavně CERN a Liberec. Liberci hlavně fyzika, v CERNu hlavně aplikace, tady
některé technologie plus simulace. No a zabýváme se jak základní fyzikou, tak i aplikacemi, které jsou užitečné pro CERN, což je zarovnávání, svícení správným směrem a teďka třeba to urychlování. No a všechno je to založeno na tom, že musíme opustit ten starý předpoklad, starý paradigma, že elektromagnetická vlna je pouze příčná. Ano. Ta elektromagnetická vlna může být mnohem komplikovaná, může mít složitější strukturu. A pokud začneme pracovat s tím, že tady může být lokálně přítomná podélná polarizace, tak můžeme získat nové jevy. Tak a já vám děkuji za možnost sdílet s vámi některé poznatky z části současné optiky strukturovaných svazků a těším se na vaše dotazy. Světlo a na výstupu třeba axiálně, tak když tam pustím světlo obráceně do té destičky, třeba axiálně, budu mít na výstupu lineární nebo co se stane, když tam pustím obráceně? Když tam dáte zesátku, tak je to analogický tomu, co se stane, když to pustíte přes polarizační destičku normálně tu půlvlnou. Jo, to znamená, vrátí se to zase tak. Nebude to dotaz, bude to spíš taková poznámka k tomu, jak jste tam říkal o tom objevu, který získal Nobelovu cenu. Ten ještě to následoval další významný objev, teda jako pro mikrobiologii zejména, a to je kryogenní transmisní tomografie, která umožňuje získávat prostorový obrazy strašně malinkých objektů. A tohleto, ta Nobelova cena, nebo ten objekt, o kterém jste tady mluvil, to ještě umožnilo, že ten výstup z toho transmisního elektronového tomografu lze vylepšit. Tam to teda byla ukázka zhruba se rozlišení 4,2 angstrému na 3,7. Ono se to zdá, že to není nějak jako úžasný, že? Ale jako těch 12-13% je secakra moc. A říkal to proto, že díky těmhletím objevům, který strašně krátce předcházely pandemii koronaviru, té nové mutace beta koronaviru, a v podstatě nás to zachránilo, protože to umožnilo strašně rychle jednak identifikovat ty povrchové antigeny toho koronaviru nového, ale taky i syntetizovat vakcíny. A bylo to takový rychlost, že i někteří jaksi expertní uživatelé, jako mikrobiologové, lékaři, ze sebe udělali hlupáky, který jako ti, kteří neví a neví, že to začali kritizovat, že to je nevyzkoušený a že to ohrožovalo, že to spíš ohrožuje lidi takovýhle hovadiny. Některý to baví až do dneška, ale zachránilo nás před katastrofou, jaká byla po první světové válce. Odhad je, že zemřelo na ty následky zhruba dvojnásobek lidí, než byly oběti první světové války. Tak děkuji. Jestli můžu být dotaz. Teďka jako jste udělali tomu, že ten svazek je stále jako fokusovaný na vzdálenost kilometr. Existuje tam nějaké jako principiální omezení jako na délku, jako na kterou jste schopni udržet ten svazek jako takové, jak máme něco, tak tohle může nikdo nezapřít. A zase můžeme udělat svazky, které se šíří, až se ztratí. Jo, ten střed. Jo? Můžeme dělat svazky, které, říkám, střídají kašení. Chvilku ten se svítí, chvilku je tmavý, chvilku svítí, chvilku je tmavý. Dá se
to poskládá spousta věcí. Jakmile se řeknete 3D polarizace, tak je všechno. Tak je to všechno. A dá se to dělat, nemusím na to používat metamateriály, protože spousta výzkumů je tady založeno na opravdu technologiích používající super technologie. To bych se ještě zeptal, na začátku jste zmiňoval takovou tu speciální čočku, kdy on prostě nějakým ultrakrátkým kurzem byl schopen tvarovat tloušťku té destičky. Jakým způsobem oni jsou jako schopní? Ne tloušťku, tam byla něco jako indukuje dvojnou. Ale jakým způsobem oni jsou schopni jako skutečně přesně zacílit na nějaký konkrétní bod, jak velká je ta deformace, kterou oni vytvoří, že jsou z toho schopni poskládat jako celkem jako funkční element, že mají pod kontrolou jako tu velikost té oblasti, jako oni takhle modifikují. Jo, oni to dělali jakoby pixel po pixelu, že to je skenování, tady mají zafokusované, to se tam takhle skenujou, šlo plus. Takže ty pixely byly velikosti volové dílky. Jo. Ale teďka tvrdí, že už, takže to bylo trošku jakoby diskrétní, ty S-play, první, co jsem měl. Ale teďka tvrdí, že už to umí tak dělat, že to je prakticky kontinuální. Prostě se to sleje tak dohromady, ne sleje, ale ta mechanická napětí, která tam jsou se. Ještě nějaký dotaz? Vy jste hovořil o tom družicovém úložišti dat, jo? Tak co když ten laserový paprsek propne nějaká, dejme tomu družice nebo asteroid, nedojde ke ztrátě dat? To je dostatečně široké. Je to něco podobného, jako když máte hologram na skleněné destičce. Rozbijete ho, zbyde vám třetina, data tam máte, ale malý kontrast. Tak to je to. Ještě nějaký dotaz? Já jsem se dlouho rozmýšlel, jestli mám přijít, protože už jsem dlouho mimo prostě nějaký výzkumný úkol a vidím, že jsem měl potíž tedy to sledovat vůbec ten nástroj. Ale chtěl bych se zeptat, tam mě překvapilo nějaký podélná polarizace. Tam by se tam promítl nějaké dvě citace. Já jsem je neviděl, nemohl jsem je rozlišit. Z kterého roku to je? Ty citace z kterého roku jsou? Jo, já si myslím, že jsou asi 15. Teď myslím, ne? Tady. Teď, no. Jo, je to zase 15. Který je to rok? 15. A já bych chtěl ještě k tomu říct to, že já jsem tady nechal pár čísel, optika je zná mechanika. Já bych velice přivítal, kdybyste tam mohl napsat něco, ale prostě pro obyčejný lid. Takový nějaký přehled některých těch věcí bylo by zajímavý. My máme totiž velikou krizi, teď já jsem tam jenom člen redakční rady víc, ale je potíž prostě teď s příspěvkama, protože dříve před lety byl profesor Pospíšil z Olomouce, který tam prostě posílal příspěvky a plnil čísla prostě velice silně. Ale jenom, že ten dávno zemřel, potom tam ještě profesor Liška, tam z kolegy z Brna, tam psal také, když odešel do Trece, tak tam psal nějaké články. Teď se už přestal posílat, nevím, co s ním je. Teď profesor Mikš taky nám posílal, nebo tam posílal články a teď taky se odmlčel.
tak je krize v tom, že je málo článků. Taky tam vidíte, že vychází čísla dvě za sebou jako v jednom čísle. Takže bych apeloval na vás, na všechny, kdybyste mohli tam něco poslat do jedné mechaniky optiky, můžete si vzít nějaké to číslo tady a prostě poslat. Děkuju. To je ale všeobecný problém. Jo, tak co už nějaký